Takže po utkání přední kopeň na Uříněves poprosíme o krátké vyhodnocení legendu pana Václava Hladíka. Tak pane Hladík, jak jste to viděl? No, tak to musím dál nic říct. Domácí vyhráli naprosto zaslouženě. My se bojujeme sami ze sebou, aby jsme dohráli soutěž v důstojným takovým, ale jak je vidět, takže kluci dostanou dva góly a sesypou se a nechají si dát víc takových gólů. No. Jinak Ančav Kopaniny přehrál ve všech směrech, bojovali jsme, že nedali desítku, jsme měli štěstí, my jsme měli nějakou šanci, ale postupem času převládla Kopanina a vyhrála naprosto zaslouženě ve všech směrech. Vy jste v podstatě na posledním místě, ale přece jenom otázka je, kolik těch týmů bude nakonec sestupovat. Neživili jste a neživíte stále ještě nějakou naději, že třeba prostě by sestupoval jenom jeden a vy jste ještě mohli se přes tu z Braslav dostat? No tak taková šance teoretická je, ale my, co jsem u fotbalu, tak jsem nezažil, aby jsme udělali 11 nových hráčů a s tím prostě to dá dokupy. Museli jsme brát i lidi, aby jsme to dohráli důstojně tu soutěž a nevidím to tak nějak, že bychom se zachránili vůbec. Vy jste v Uříněvsi působil hráčsky, zažil jste spousta těch dobrých momentů, jak nesete tuhle tu situaci, kdy Uříněvs je na posledním místě a zřejmě na cestě do první A třídy? No tak situace je taková, samozřejmě, že to nesu špatně, protože jsem tam taky hrával, že jo, a sám rád prohrávám. Člověk nějaký fotbalový zkušenosti má, i něco dokázal, tak není mi to příjemný, ale ta soutěž se musí dohrát a máme to, co máme, tak s tím musíme počítat. Tak přejeme, ať si užijete i zase ve fotbale zase ty lepší okamžiky a budeme se těšit na nasledání. Jo, taky moc krát děkuju, mějte se hezky, co vám daří. Tak Jarda Šturma, Jardo, dneska se ti hodnotí dobře, vyhráli jsme 5-0 nad poslední Uříněvsí, nicméně dneska ty body byly asi povinností, takže souhlasíš se mnou? Tak určitě body byly povinnost, jestliže jsme chtěli ještě myslet na to, aby jsme dotáhli ty manšafty před námi, takže z poslední Uříněvsí, jestliže jsme chtěli živit naději, tak jsme museli vyhrát, ale ne, nebylo to jednoduché. Diváky překvapilo, že možná v exekuce pokutového kopu se ujal Gard Jakem za stavu 0-0. Ta penalta nás trošku přibrzdila, tam začátek byl výborný, ale Gard nedal penaltu. Přitom jako v předchozích zápasech kopal buď Poláček nebo Pešír. Takže trochu překvapila nominace na penaltu v tomto zápase? No tak já z pověrčivosti teda už asi začnu určovat hráče na penaltu, ale neurčil jsem hráče na penaltu před zápasem. Vzal si to Gard, už několik penalt proměnil, takže prostě vyčítat mu to, že to vzal na sebe, mu asi nemůžu, ale provedení kopu mu vyčítat můžu a spokojenost určitě nebyla. Nenapadly ti nějaké pochyby v tu chvíli, přece jenom nedat penaltu a nejít do toho vedení 1-0 proti soupeři, tady spíš se soustředí na to bránění. Neměl jsi nějaké pochyby? Tak já mám pochyby vždycky, ale měli jsme tam ještě dvě šance a plus ta penalta a mělo být ve 13. minutě mělo být 3-0 a mělo být po zápase, mohli jsme v klidu dohrát a zápas a mohlo to být bez nervů, takhle jsme dali jeden gól a docela pozdě, až chvíli před koncem poločasu, soupeř tam několikrát zahrozil první půli, vůbec nebyl odevzdaný a mohlo se nám to vymstít. Naštěstí jsme pak v druhé půli přidali i nějakou tu branku, no, takže. Co znamená tahle ta výhra? Znamená víceméně posun k tomu pelotonu před náma, což není zatím ještě nic vyhráno. Tak vyhráno není určitě nic. Před tímhle zápasem jsme si říkali, že jestli se chceme posunout vejš, tak cesta vede jedině přes vítězství všech zápasů doma a ještě nás čekají další zápasy, takže nic není rozhodnutý. Každopádně sledovali jste utkání i ostatních soupeřů, jak si vedli, Radutín vyhrál, tím pádem zůstáváme na té pozici, kde jsme byli a asi z té Čavky bude něco potřeba přivést, Jaroušku. Tak zápasy určitě sledujeme, zajímá nás to, ale furt si myslím, že jsme v situaci, kdy si to můžeme uhrát a jsme schopni si to uhrát sami, takže samozřejmě teď jsme v situaci, kdy sice jsme třetí od konce, ale dotáhli jsme je na bod, takže když budou body z Čavky, bylo by to super.
Tvůj odhad na počet cestupujících tam v tuto chvíli je neznámá zatím? Tak já, kdybych byl dobrý tipér, tak se živím sázením, ale dobrý tipér nejsem a prostě musíme počítat i s tou nejhorší variantou, že můžou jít až 4 mančafty a tak podle toho prostě musíme skončit v tabulce, no, aby jsme nemuseli čekat na aktiv Českomoravského fotbalového svazu, jestli někdo postoupí, jestli někdo sestoupí, prostě aby jsme to měli my tady daný, že jsme ten přebor zachránili. Tak děkujeme a budeme držet palce. Taky, díky.